Ahoj děti, probíráme stranu 21 nadepsanou B10 a pokračujeme druhým cvičením. Tak pojďme se podívat na zadání. Vy čtete. Mhm. Přečetli jste. Doplň znaménka plus nebo minus. Tak, jak si to mám představit? třeba, tady to je v metrech, centimetrech, jo, mám 11 metrů dlouhé prkno, no, to spíš provázek, než prkno, a teďka co musím dělat se 7 metry, abych získal 4 metry dlouhý provázek, no samozřejmě, tak 7 metrů ustřihnu, tak, minus 11 metrů, minus 7 metrů, rovná 4 metry. To platí. To je správně. Takže to tomuhle budete rozumět. A pozor, tady je něco trošku složitějšího. 11 metrů, 4 metry, 2 metry a mám z toho dostat 9 metrů. Je tady nápověda, že nejdřív mám ubrat, takže 11 metrů Minus 4 metry rovná se 7. Asi ty metry tady napíšu. A teďka, jak se mám dostat na 9 metrů, jo, jednoduše, když ty 2 metry přidám. Tak, ukázka, rozumíte? Já si myslím, že ano, přerušte video, vyřešte, porovnáme řešení. Tak, jdeme porovnávat. A vy říkejte zrovna, jaká znamenka. 19 metrů minus 8 metrů rovná se 11 metrů. 9 metrů zborově jste řekli plus 9 metrů rovná se 18 metrů. 9 cm plus 3 cm rovná se 12 cm.

Jasný, 17 čeho? metru. A co s tím? Minus 4 metry. Tak, a teďka diktujte 16 metrů. Minus 5 metrů. A co tady teďka? Ještě jednou minus 7 metrů. Fajn. Tak kontrola, jsem zvědav. Svítíme? Všude zeleně, takže vy jste mě to dobře nadiktovali, takže to máme všichni správně.